Před 2 lety jsme koupili tady dřevostavbu starší. První zimu jsme zjistili, že protopíme hrozně moc peněz na starém plynovém kotli. Já jsem se dozvěděl o programu opravdu po babičce, někde z internetu. A začal jsem jako hledat, jestli je to něco, co bychom využili. Pak na mě na Facebooku vyskočila reklama na ERU stavební. Ověřil jsem si jejich stránky, všechno vypadalo solidně, měli nějaký rekonstrukce, co dělali. Jsem se rozhodl je oslovit. Hnedka jak přijeli, tak pán začal měřit věci, aby jsme měli nějaký první odhady. Doporučil nám, co si myslí, že dává smysl, aby jsme dělali a co tady nemá smysl, takže jako vyznal se v tom. Dneska jsme viděli nějaký odhady, jako kolik by to i stálo, návrh nějakého rozpočtu a i kolik by stálo vypracovat jako úvodní projekt, ještě nezávazně. Rekonstrukce dopadla dobře, všechno, co se mělo udělat, se udělalo. Už teďka v létě cítíme, že je tam menší vedro vevnitř v tom domě, takže spokojenost. Počkáme si na zimu, jak to bude všechno těsně, ale vypadá to dobře. ERU stavební bych doporučil, žádný velký problémy nebyly, všechno se vyřešilo a bylo to rychlé.